Tak, dorazil jsem na Pláňavy, oblíbený portable. Tam, jak v dálce svítí se, to je Dubnica. Jo, takže oblíbený portable. To je nádhera. Jo, tady krásné pohoří. No a tady pode mňu někde, kde? Tady je Slavičín. Takže já to zkusím přiblížit na Slavičín malinko. Jo, vidíte, tam v dálce je Slavičín. Takže na parádu. Jdeme to rozdělat, no. Uvidíme, jak to bude chodit dneska. Jo, já tady mám ještě nějaký podhovor, ale ty jedeš 58. Úplně bez problémů, takže já Marek Slavičín, portable kopec Pláňavy, Josef Neruda 99, Adam Božena. Takže velice pěkný report pro tebe. Teď jsem dorazil, taky jsem to rozdělal, svítí tu sluníčko a tak mi tady poprchá, trošičku kape, ale žádné velké mraky okolo. Vypadá to dneska, že to ještě vinde. Marek Slavičín, takže jsem to trošku potočil na teba, mně se to zlepšilo. Šel si mi 53, teraz mi jdeš 59. Ale nestihol som zapisovať tvoje údaje, takže poprosím ťa, daj ešte raz. Vložka Marek Slavičí, portable a ideme na to. Áno, portable Pláňavy, jo, Pláňavy. A Josef Neruda 99, Adam Božena. Jo, Josef Neruda 99, Adam Božena. Je to tady vlastne, jak je Vlárský prúsmyk, tak ja už tam vidím Dubnicu nad Váhom. Jo, v tom Vlárském prúsmyku. A z druhé strany vidím tady k nám. Takže jsou tady nad tím Vlárským průsmykem. Jinak teď je to plus 60 decibelů. No, zlepšilo se to čak, lebo ty si mi tiež vyskočil z troch, jsou signálu 3 na plus 10 decibelů. A keď hovoríš, že si smerom na Dubnicu, tak já to ještě dám trošku na teba. Teraz by to mohlo být ještě trošku lepší. O, to už lepší nemůže být. Mě tady ta FT817 ukazuje úplně maximální výchylku S metru. Jo? Takže a jedu na interní baterie. Mám tam tři akumulátory 18650, jo, takže tři lionky tam jsou nacvaklé a QRP výkon, takže tak, no a magnetická anténa ML145. No tak je to výborné, 77 km. Dobré, moja volačka je Mišo Brezno, portable Trnovník, Jozef Norbert 98 Ludvík Rudolf, Jozef Norbert 98 Ludvík Rudolf, samozrejme 5-kou, 9-kou, plus 20 teraz, plus 20, ako som to potočil, vynikajúce to je. A skúšame tu so Števkou z Volen, skúšame HBčka, že Števo má HBčko postavené a ja mám HBčko postavené vedľa neho dvojča. Takže na půl vatu 54, jo, na půl vatu, teďka, když jedu na půl vatu. Áno, áno, 54 teraz. Ale vysílá ti to, já Marek Slavičín, portable Pláňavy, takže mám tady 817 a 2,5 W výkonu, jedu jenom na ty baterky v tom rádiu. No tam máš aj echo, tam ide. Áno, mám tady ten mikrofon s tím čínským tišťákem, mám to přes redukci, jo, do rádia. Tady mám takovou redukci a přes tu redukci to mám do rádia a je to napájané z rádia. Funguje to, už jsem to zkoušel na opakovači. Jo, je to dobré. No zaňáte mi ráno. Jsem s tím mluvil, kolik bylo. 11 hodin asi zhruba tě zaňal. Už ti někde jedeš. Jedu, už jsou na portable. Musím mu zavolat. Tě vyvolával, já říkám, že máte něco slavit, až to, co si říkal, tak... Jo, takže samozřejmě na vás. Já Marek Slavičín, portable Pláňavy, ve čtverci Josef Neruda 99, Adam Božena. Jo, 5-9 pro tebe. Takže na Machnáč to je zavřené, jo? Marek Slavičín, Josef Norbert 99 a to druhé, to je koncové, jsem nepobral. Adam Božena. Takže nevím, asi to nemá dobrou citlivost, jo? Vždycky se třikrát ptáš každého, tak nevím, jak ta stanička, jestli není moc přiskvělčovaná nebo něco. Tak tam s tím něco udělej. Josef Neruda, 99, Adam Božena. Jo, už rozumím. Vidíš mi to tak 45, 46. Takže můj lokátor je Josef Norbert 8, 8, 2V, 2V, 8, 8, whisky, whisky. Výborně,
takže Marku, OK2S je F lomeno P, tady je OK9 DAL lomeno P, takže je to Neruda Neruda, JN89 Neruda Neruda, lokátor, proti stanici taky zdravím, za chvíličku si dáme teda spojení taky, takže je to, podle mě to bude kolem stovky kilometrů, jo, teď mám těch 5 W, ale pro zkoušku bych to pak i snížil na půl W. Marku, pojď. Já, Marek Slavičín, portable Pláňavy. Já, Marek Slavičín, portable Pláňavy. Marek Slavičín, já tě zdravím, Marku, na Pláňavy, už si to píšu. Marek Slavičín, mám to tady Pláňavy. Už jsme to jednou řešili, myslím, že to je Pláňava, ale ono to asi jednak, jaký to má lokátor, AB nebo JN? AB, Josef Neruda 99, Adam Božena. Josef Neruda 99, Adam Božena. Jo, takže je to na úpatí kopce Javorník, kopec Javorník, je to úpatí kopce Javorník, takže je to Vlárský průsmyk, jo, jsou tady přímo, jak je Vlárský průsmyk, na jednu stranu vidím do Dubnice a na druhou stranu vidím dom do Slavičína. Marku, prima, je to 171 km, to je pěkný, mám ti tady rádio 2 signál 0, rádio 2 signál 0, jak je tam bereš ty, já jsem na Salátu v kopec, Josef Neruda 79 Urban Gustav. Josef Neruda 79 Urban Gustav. A soutěžní znak Charlie 0,3 kilo. Já jedu na 2,5 W. 2,5 W FT817 napájená třema lionkama. Jo, 3 lionky tam mám a 2,5 W. Teď mě to ukazuje 2,5 W výkonu na tebe. Jo, napětí 10,9 V. Takže na 2,5 W je to velice pěkné, jo, 2,5 W na tebe a mám tě bez signálu, ale rádio čistá pětka bez signálu. Tak to je pěkný, no, pětkou mě bereš, slyším a jedeš na 2,5 W, takže to je hezký, no, 171 km paráda. Takže já ti díky za volání, za spojení do deníku a do soutěže a ještě se určitě uslyšíme. Pojď, Lojzo Dolina. Já, Marek Slavičín, portable Pláňavy. Jo, tak Marku, tady teďka jsem tě naladil, tak říkáš, že tam máš 2,5 W, takže čtvrkový rádio a signál trojka tady mě to ukazuje na té staničce. To já jsem v Rapoticích. Jo, takže já jsem tady na československém pomezí, jo, Vlárský průsmyk, na jedné straně je Dubnice a na druhé straně vidím až k sobě domů do Slavičína. Takže FT817 a magnetka ML145, momentálně jdu z interní baterie z toho rádia, kde mám vlastně 3 lionky, napětí to ukazuje 10,9 V a 2,5 W na tebe. No já jsem postavil půlku anténu, klasickou sirtelku nějakou starou, mám tady půjčeno jakousi stanici, je tady napsáno DX5000 a říkali, že z toho leze 20, takže krásně to chodí od tebe. Přechází 2,8. Pojď, Lojzo Dolina. Já, Marek Slavičín, portable Pláňavy. Jo, tak Marku, tady teďka jsem tě naladil, tak říkáš, že tam máš 2,5 W, takže čtvrkový rádio a signál trojka tady mě to ukazuje na té staničce. To já jsem v Rapoticích. Jo, takže já jsem tady na československém pomezí, jo, Vlárský průsmyk, na jedné straně je Dubnice a na druhé straně vidím až k sobě domů do Slavičína. Takže FT817 a magnetka ML145, momentálně jdu z interní baterie z toho rádia, kde mám vlastně 3 lionky, napětí to ukazuje 10,9 V a 2,5 W na tebe. No já jsem postavil půlku anténu, klasickou sirtelku nějakou starou, mám tady půjčeno jakousi stanici, je tady napsáno DX5000. Jo, vy jste na Vartovně, čověče, no vidíš to. Tak na čubárnu šel Staňa ZVZ Zlín a i s Maťákem OK2MAT. Jo, ti šli na čubárnu. Teď jsem se bavil s Miru z Lidečka, já jsem na Pláňavách, takže začíná to tady být obsazené. No, já jsem právě byl minulý víkend na tom Mikulčáku, ale to strašně fučelo a měl jsem problémy se stavbou stožáru, měl jsem tam krátkovlnnou anténu, takže bylo to všelijaké ošemetné. Takže 2,5 W a magnetka. Tak pozdravuji Václava, co se do něho vleze, zbytek do kapes. No a ať se vám daří, ať se vám moribundus vyhýbá a ať se slyšíme, aspoň když se nevidíme. Jo, přesně tak. Sedíme, kocháme se tady dole,
Já jsem byl na vrchu, teď tu dole na lavce, po tu rozhlednu, tady je moc lidí, daví, tak zkušám tady ulákat. Jo, jo, a zítra, když bude počasí, tak půjdeme na klobásku, jo? Půjdeme zapát na klobásku já a Mira Lidečko. Takže, ale když bude počasí, jo, tak po obědě potom, jak dojde manželka z práce a vystřídá mě, tak vyrazím na klobásku. Jo, jo, jako tam návrh, já myslím... Break, Slavičín, Portable. Jo, break Slavičín Portable, já Marek Slavičín Portable, Kopec Pláňavy, čtverec Josef Neruda 99, Adam Božena. A Portable Pláňavy. No a ještě ten lokátor tě poprosím. Josef Neruda 99, Adam Božena. Josef Neruda 99, Adam Božena. 2,5 W na tebe tlačím do magnetky ML145. Jozef Neruda 99 Jozef Cyril 99 Jozef Cyril a ideš tu krásne za 58. Na lepšie trošku. Áno, teďka to jde krásne, takže ja Marek Slavičín Portable Pláňavy, Jozef Neruda 99, Adam Božena. Čau, zdravím ťa, co sa do tebe vleze. Máme chlape na sebe štěstí, jde to velice pěkně. Takže pojď, bylo to myslím 55. No dneska som vo sportí Jozef Neruda 99, Dušan František. Je to iné ako pred týždňom. Áno, všetko mám, takže ja jedu 2,5 W na tebe, 2,5 W a magnetka ML145. Ja mám Himalaju VB-čko polku a rádio je Alan 42DS Multi, takže nejaké 3 W možno na teba idú. No ja mám 817 na interní baterku, takže 2,5 W, mám tam 3 lionky, jo, 18650, takže výborné je to, krásný report, daleko lepší než na té 35, jednak to bylo rušené a jednak to bylo slabší, takže velice pěkné spojení. Já se tu poberám tak 5,7, 5,6, 5,7. Takže dáme to do Bystřice pod Hostýnem, jo, Bystřice pod Hostýnem mám dojem. Takže zdravím, jinak OK2 Svatopluk Josef Franta, Marek a Slavičín Portable Pláňavy, 2,5 W a magnetická anténa. Takže už jsme se bavili dvoumetrovej zesilovač, připomenu. Takže jde ti to velice pěkně. V reportě dám v zápětí, jsem chtěl říct. Málem jsem se do toho zamotal. No, Slavičín, tady je Karel Bystřice, mám u tebe ten zesilovač, jo? Takže jistě víš, o co se jedná. Dali si velice pěkně ty Bystřici pod Hostýnem. Já mám tady, teď můžu momentálně prezidenta Lincolna, 58. Table Pláňavy, jo, je to ve čtvrci Josef Neruda 99, Adam Božena. Takže zdravím tě, na prímě Miňo Puchov a vysílám z lokátoru 199 David František a jsem na Portable Ruda Show, chata Karkulka. A som pod Zigovom, kota Zigov. No poď, Brejku. No tady Franta Svahy. Já jenom tu moc zdraví, že tě slyším, protože jedu na náhradní anténku, co mám tady do dílny staženou, takže tě slyším, musím pozdravit. Mafia, výzva, expedícia Mafia, Portable Trnovník. Už nebereš, Mafio? Áno, tu je to lepšie troštičku. No jo, 55 ti dám report, 55, Karol Lopeník u Majku. Vysílám Bílovice, Uherského Hradiště. Lokátor je jen 88, Svatopluk Cyril. JN 88 a ďalej? Svatopluk Cyril, SC. Je to je dole volať jako na Bratislavu, hej? Ne, to je tady... kúsek od Zlína. Nemá to byť náhodou 8-9? 8-9? Čoveče, 8-9, ja sú blb, je toto možné. Ja už som zvyklý z Mikulčáku, víš, takže 8-9, Svatopluk Cyril, opravujú. Áno, výbor,
hotely bol úplne inde. Dobre, mám ťa tu rádio 4 signál 5, rádio 4 signál 4 5 a prosím ťa, ešte raz mi daj pomaličky tú voľačku, bo momentálne aj zapísujem, aj vysielam všetko sám. Takže prosím ťa ešte raz. Karel Lopeník, Karel Lopeník. Áno, a Portable? Portable Bílovice, Uherského Hradiště. Tady je takový kopec, tak jsou na kopci nad Bílovicema. Áno, výborně, teraz prešlo všetko, Karle. Pozdravím ťa od Majku, tu Števo. Break Slavičín Portable. Pepa Klobouky. Pepa Klobouky, počkaj chvíločku, Marek Slavičín, správně berem. Áno, Marek Slavičín, Portable, Pláňavy, jo, ve čtvrci Josef Neruda, 99, Adam Božena. Takže Pláňavy a Josef Neruda, 99, Adam Božena. Jo, pro tebe velice pěkný report, jsi tady 5-9, já jedu 2,5 W a magnetická anténa ML145. No, super, Marek, myslím, jdeš 57 na polom, takže lokátor Josef Norbert, 99, Karol David. 99 Karol David a polom. Jdeš súťažne alebo len tak? Jdu jenom tak a jste tady plus 60 decibelů. Výborný signál, krásná modulace. Takže užijte si portablování, pěkné počasí, hodně breaků a zase brzo naslyšenou. Ano, Marek, ďakujem za spojenie, nech sa ti darí, zase nekej do počutia. Pepa Klobouky, si to ještě? Včilkaj, jo, včilkaj, jedu půl vatem, jo, a zavysílaj, jo, a uvidíš, jak já tady tě slyším na půl vatu. Jo, teď jdu taky půl vatem. Z 817 tečky na magnetečku NMT telefoní, takže SVR 0 a vypadá to. A na tu magnetku tě beru hůř každopádně, jak na tu směrovku, takže jenom to překuličkuju, vydrž aj pionier. Dobrá, takže půl vatem, jo? Rozdíl 2 metr a 70, aspoň se uvidí. No jo, jo, takže já tam mám půl vat. Bereš to, jo? SVR je nic, nula. O, já mám SVR, taky ideální a taky půl vatu. Metrové vyjde na 5 euro. Kafíčko, pohodička. Ovečky se tu pasou krásně. Takže za chvilku dojde Dave, doveze mě bagetku, to je dobře. Jaké rušeníčko nám tam začíná, asi pouřka nebo co, doufám, že to sem nepřiletí, snáď. Doteď to bylo krásně, tak by to mohlo ostat. Dobré to je. No, break na expedici nad Oborou. No pojď. Jo, jo, já Marek Slavičín, Portable, Pláňavy. Takže na sebe skoro vidíme. Nemá chybičku. Takže plus 60 a víc decibelů, už mi to neukazuje. 2,5 W, magnetka na parádu. Takže přeju vám hodně breaků, hodně spojení pěkných, dalekých. Pak zdraví samozřejmě, aby se vám ten koronavirus vyhnul poblbaný a hodně málo rušení a pěkné počasí, protože už se tady někteří ozývají, že jim prší, tak snáď nám nezaprší. A tuto je celkom jasno zatiaľ, takže snáď nezaprší, sice na zajtra už čosi tam sa vyhrážali a uvidíme, no. Ináč 5-9 pre teba, paráda. Jak říkáš, pohledy do lesa, takže jsme tady měli zaplý poměráč, myslím, čtverku, nebo co to tam bylo. Takže 450 jsme tu bohužel neměli zapnutý, protože moje stanice zůstala doma na nabíječce. Skleroticky. Takže asi tak, no. Takže se za to omlouváme, stalo se, jak se to stalo. Nemusíte se za nic omlouvat, jak máte vlastní program, já mám vlastní, tak to je souhra okolností, že jsme se potkali. Takže letal po hříboch, našel něco? Určitě jo, on vždycky něco najde. On sbírá i to, co nikdo nezbírá vlastně. Já jsem zapomněl, on bere skoro všechno, já bych se otrávil. Ano, Katuško, zdravím tě. Takže nevidím tě, ale zdravím tě. Takže pozdravuj tu horší polovičku, ať už tolik nebaští, ať trošku zhubne.
Ale ne, to si dělám srandu. Vyřiď Ondrovi, že ho pozdravuju. No a krásný report, já jsou tady na Pláňavách, československé pomezí, vlárský průsmyk. 2,5 W jenom a magnetická anténa. Já Marek Slavičín, Portable Pláňavy, kdybyste chtěli čtvereček, Josef Neruda, 99, Adam Božena. Josef Neruda, 99, Adam Božena, Pláňavy. Jo, už nemusím vyřizovat, protože já už jsem u Markovi, ať není tak chytrý. Už sedí vedle mě, takže všechno slyší. My jsme na Šibeničském vrchu, lokátor Josef Neruda 88, Tomáš Urban. František, pažanti jsou kde? My jsme Josef Neruda 99, Božena, Božena. Smějte se, dopřijel. David, je tady. A moja bageta je tady. Dajte se na to. Takovou krásnou bagetu mě dovezl. No. Už jdu na ňu. Takže na parádu. Už jsme kompletní. Už jsme kompletní. Dobré to bude. Slyšel právě, víš? Dobře, děkujeme, takže pěkný večer, ahoj. Slavičín, Portable. Pod Slavičín. Já, Marek Slavičín, Portable, Pláňavy. Můžeme na sebe zablikat, vidím tu vašu chatku tam hore. Takže jo, když se podívete směrem na Trenčín, tak klidně na vás můžu zablikat. Takže report plus 60 decibelů, čtvereček Josef Neruda, 99 Adam Božena. Božena, Božena, vysíláme z Chmelovej, súťažný znak S02 Karol. Majlo kričí, že sa môže ísť pozrieť, ako budeš blikať. Portable Pláňavy, Josef Neruda 99, Adam Božena. Takže přeju pekný večer, no a report dám v zápätí. Áno, Marek, všetko prijaté. Pre teba reportík 45 až 55. A my sme na kvote, respektíve tesne pod kvotou Stráž, v lokátore je N98 Gustav Neruda, na takej lúke pod kvotou Stráž. Áno, takže ja sú tady, klasika, vlársky prúsmyk, na jednu stranu vidím do Dubnice, na druhú dom. Josef Neruda 99, Adam Božena a ste tady 9+, ja jedu 2,5 W a magnetická anténa na aute. A to úplne super chodí. No počkaj, ja skúsim zapnúť druhú stanicu. A tiež magnetka anténa, sekundu, prehodím v kanále. No to bylo len baťovan. No nevím, jestli jste to vy, ale bez modulace, ale plus 60 decibelů. A ichneme ze seba, ešte raz prosím ťa, ten portík, ako to ide? Teď 56, jo, z toho mobilu 56, úplně v pohodě. Kábel musím ho už asi vymeniť, lebo už má nejaký ten rok, ale zatiaľ to vysiela. Dobre, Marečku, poďakujeme za zavolanie. Pozdravujú Markony a Erikson Partizánskej expedícia Baťovan. Pekný večer a opäť do počutia. Ahoj.